Rádi, že můžeme přivítat u nás v Baňanské hale pana Jiřího Kozla, trenéra Ostravy, a hned se ptáme, začátek sezóny, vítězství, pak 3 porážky, jak to vypadá z vašeho pohledu? No nic moc na rozjezd, očekáváme, že se to bude zlepšovat, protože polovina kádru byla obměněna po loňské sezóně, takže se sehráváme jak v obraně, tak na útoku. Ve vašem týmu v současné sezóně hraje brněnská odchovankyně Lucka Peněsová. Jaký je váš pohled na tuto hráčku? Její přístup je pracovitá, její přístup je příkladný, je to typická brněnská škola. Ještě více se prostě musí sehrát s naší nahrávačkou, aby její úspěšnost to byla lepší. Zmiňoval jste, že je mladé družstvo, tak jaké jsou prognózy a očekávání v této sezóně? No, chtěli bychom se dostat do play-off, to znamená ze druhé skupiny být do toho třetího místa a vyhnout se prostě. Tak přeji vám hodně štěstí a děkuji za rozhovor.